Staré pověsti české. Kapitola 20. Ze židovského města. Židovské město bývalo částí Starého města. Přiléhalo k němu, splývalo s ním v jedno a přece bylo odloučeno. 6 bran je oddělovalo, brány ty musely být v Pašijový týden ve dne v noci zavřeny. Za těmi branami bylo všecko jinačí. Stavení jiná, chudší, nevzhlednější, za dávných dob více od dřeva nežli od kamene, s divnými přístavky, pavlačemi, výstupky, s černými zašlými dvorky. Ulice jinačí, úzké a krátké, křivolaké, špinavé a nedlážděné. A všude jen Židé, lidé jiných obyčejů a zvyků, jiného života rodinného. I krojem se různili. Nejnápadnější byly na něm žlutý roh, v nějž vybíhal židovský klobouk, a žluté nebo rudé kolo soukené, jež museli na plášti nosit. Žili v ponížení a jen ve svém židovském městě. Ale o tom věřili a víra ta šla od pokolení do pokolení, že je starší nežli sama hrdá Praha, že jejich otcové tu měli osadu dříve, nežli Libuše založila Pražský hrad. A také si s pýchou povídali, že stará nová jejich synagoga, u jejichž dveří na stupni přísahali vepři křesťany na svatý Rodal, je staršího původu nežli kostel svatého Víta a nežli všechny kostely pražské. Každý hleděl s úctou na staré, pochmurné stavení úzkých oken, vysokých štítů, cihlové střechy věkem již zahnědlé a zašlé, stojící o samotě, jako obr nad bludištěm úzkých uliček, zasmušilý pamětník dávných věků a bouří. Židé o ní věřili, že je, vyjma modlitebnu ve Wormsu, nejstarší synagogou, že v jejich základech je kamení ze zbořeného chrámu jeruzalemského, že ji andělé sami před věky přinesli ze zaslíbené země sem na toto místo. Kdysi prý andělé starším pražského židovstva zjevili a nařídili, aby synagoga povždy zůstala tak, jak ji přinesli, by se na ní nikdy nic neměnilo. Když po čase o to se přece pokoušeli a něco začali přestavovat, nikdy nedokončili svého díla a nikdy neunikli trestu. Buď se při práci schromili, nebo se šli náhlou smrtí. Než také jinak si vypravovali o jejím původu a založení. Prvotně prý měli synagogu jen dřevěnou. Když pak už nestačila, rozhodli se starší, že vystaví novou, větší, od kamene, a to na místě, kde kdysi se vypínal nevelký pahorek. Když jej rozkopávali a rozváželi, uhodili pojednou na zdivo, na celé zdi z mohutných kvádrů. Čím dále kopali, tím jistěji poznávali, že ty zdi jsou z nějaké pradávné synagogy. A když posléze nalezli také závitek pergamenu, popsaného hebrejským písmem, tu již nepochybovali ani dost málo. Kdysi právě meškali v Praze 2 jeruzalemští Židé a ti poradili pražským souvěrcům, aby synagogu stavěli dle vzoru jeruzalemského, aby udělali okna vně širší, dovnitř celou tloušťkou zdi se úžící, aby svatyně sama byla hloub, tak aby se do ní po schodech dolů stoupalo, neboť že psáno jest: z hlubokosti volám k tobě, Hospodine. A tak se stalo. Synagoga zbudována tím způsobem prý stavitelem Lirenským a stála a stojí vždy stejná, nezměněná. Pokolení přecházela za pokolením, modlila se tu a žalmy zpívala. Než i nevěřící do ní přicházeli, ale násilně, a zneuctili místo Židům posvátné. 2krát zhaslo ner tamid a stánek boží, Áron Hakodeš, zastřený drahocenou, krumplovanou oponou poroches, pobořen rozzuřeným lidem křesťanským. Poprvé za krále Jana, jenž dal v synagoze kopat po skrytých pokladech židovských, a jemuž tu vyhrabali jeho lidé za 2000 hřiven zlata i stříbra. Za téhož krále i krev tu tekla, pak za jeho vnuka Václava IV. Kdysi, bylo o Velikonocích, otřásala se všecka prostora pod klenutím na 2 8hraných sloupech, spočívajícím, žalostným, zoufalým křikem a úpěním Židů.
Krev jejich vysoko zastříkala stěny staré synagogy a skropila tam hebrejské posvátné průpovědi. S hrůzou a dlouho vzpomínali v židovském městě na strašlivé Velikonoce a v den smíření pak po všecky časy říkána v synagoze Selicha žalospěv o hrůzách o něch dnů. Složil jej rabi Abigdor Karo, sám památník onoho pronásledování. A staré synagoze zůstala památka na ony dny. Nevyjasnili se od těch dob její stěny. Nikdo jich nečistil aniž natřel, a tak temněli víc a více, až zčernali. Rabi nedovolil, aby se jich kdo dotekl, neboť lpěla na nich zaschlá krev věřících. Vrstevníci i potomci měli ji v úctě jako krev mučedníků. Stará synagoga přečkala i pozdější bouře a nebezpečenství. Když před 300 lety zachvátil ohromný požár židovské město, kdy všecko vzplálo a hořelo, stála stará synagoga netknutá nad živým, ohnivým jezerem. Plameny hubily a trávily všecko kol a kolem, odevšad se valily sloupy a mračna černého čpavého dýmu. Jen na modlitebnu nesletěla ani jiskřička a také ani cihla se střechy nespadla. Na temný její štít usedly 2 bílé holubice a tu také zůstaly. Ani sálavý žár, ani dusivý dým jich odtud nevypudil. Vydrželi tu tak dlouho, až pominulo všecko nebezpečenství. Pak se pojednou vznesli na bělostných perutích a zmizeli v oblacích. Před časy, je tomu více nežli 300 let, vracel se jednou na podzim primas židovského města, rabi Jicak, do Prahy. Jel z nějakého venkovského města, kdež byl za svým řízením. Musil také kus lesem. Poněvadž se tu nevyznal a kočí také ne, zajeli na křižovatce na nepravou cestu a zbloudili. Poznali to dosti záhy, ale na pravou se nemohli dostat. Bylo již za soumraku a v pustém lese rostla tma valem. V ní zanikla všeliká stezka i cesta. Ale v tom se před nimi kmitlo modravé světlo, dál mezi stromy. Jen je zhlédli a již stáli. Koně sami se zastavili. Byli nepokojní, stříhali ušima, frkali, pak se začali vzpínat, to, jak to světlo před nimi rostlo v radou zář, v celou záplavu. I na kočího padl strach. Jen primas nepozbyl mysli, kočímu poručil, aby zavázal koním oči, aby tu počkal, on, že se půjde přesvědčit. I šel mezi kmeny přímo k té záři, až stanul na neveliké pasece a tu spatřil divoucí věc. Velikánskou hromadu zlatých a stříbrných peněz. 2 pidi mužíci, oba šedých brat, brali z té vysoké kupy zlata a stříbra a plnili jím měšce. Oba byli do té práce tak zabráni, že si primasa ani nevšimli. Ten se na ně chvilku díval, pak se optal, komu ty váčky naplňují. Jen to řekl a již se jeden z těch trpaslíků na něj zaškaredil a zlostně řekl: Tobě ne. A byl ten tam. A naráz také zmizelo zlato, zmizelo stříbro na hromadě i všecky ty měšce již plné. Jen několik pohozených zlaťáků se blištělo na zemi. Druhý pidimužík však zůstal a toho se zvědavý žid opět ptal, komu plnili ty váčky. Tobě ne. A tak, prosím, komu? Jednomu z tvého lidu, odvětil trpaslík a dodal. Ale neměl si se ptát. Přerušila tím naše dílo a tím si mu ublížil. Kdo je ten šťastný člověk? Prosím tě, nemohl bys mě povědět? Nesmím. Když ne jméno, tak alespoň jak vypadá, nějaké znamení. Nesmím nic. Tak prosím jenom tu maličkost, kdy, jako kterého času ten poklad dostane. Až se vdá tvá dcera. Prima se zarazil, ale již opět nanovo naléhal. Dcera? Má dcera? A co by mé dceři bylo do toho? Ani bys nepomyslil. Takový poklad, šadaj, a já nic. Tak dovol alespoň, abych si tu ty zlaté se země sebral. Dát nesmím nic, odepřel pidimužík přísně. Ale chceš-li, vyměň si je.
Tak se stalo. Primas položil 3 dukáty a kleknув sbíral 3 zlaťáky trpaslíkovi různoležící. Jak poté povstal, neviděl nic. Zář zhasla, pidi mužík zmizel, kolem tma pustého lesa, jímž hučel studený noční vítr. Rabi Jicak se rychle otočil a pospíchal odtud. Kočí mu nepověděl, co viděl, co si mu namluvil a pobízel ho, aby jeli. Koně se již nebáli a divná věc šli jistě a zanedlouho se kolem vyjasnilo. Vyjeliť z černého lesa a byli na pravé cestě. Pak už jeli pořád volnou krajinou a jeli celou noc, až za jitřního šera dojeli ke bráně židovského města. Rabi Jicak přivezl si z cesty velikou starost. Kdo je ten přešťastný člověk, jenž podědí takové nesmírné bohatství? A co mínil ten trpaslík tím, co pověděl o jeho dceři? Přemýšlel, ty 3 dukáty z lesa prohlížel, bádal, ale nadarmo. Palčivá zvědavost nepřestala ho mučit. Konečně mu připadlo, že snad nějakým zjevením, nějakým znamením by se mohl dopátrat jistoty. I zabalil trpaslíkovi zlaťáky do papíru, každý zvlášť, a jeden z nich hodil z okna na ulici. Sám zůstal načíhané, aby zvěděl, kdo ten peníz sebere. Dost lidí chodilo ulicí kolem Primasova domu, vzhůru, dolů, ale žádný se po papírku ani neohlédl. Už byl den na sklonku, již chtěl Primas poslat pro peníz, v tom přiběhl jakýsi klučina otrhaný a dost umouněný, okamžik se plaše ohlížel, pak náhle skok, přímo k dukátu a již s ním uháněl. Primasa zamrzelo, že by takový smolík a otrhánek měl nabít toho pokladu. Než utěšil se, že to přece není žádná jistota. Nazejtří pak hodil druhý zlaťák v papírku na ulici a zase čekal a číhal. A zase po celý den lidé kolem chodili, papírku si nevšimli, zase na večer přiběhl týž klučina, sebral peníz a odběhl. A tak i 3. dne s 3. dukátem. To již nebylo náhodou, samo sebou, to bylo určité znamení. Primasa hrubě netěšilo, než viděl v tom vyšší řízení. Jen to chtěl ještě vědět, jaký ten chlapec je. Proto poručil, aby bylo po všem židovském městě vyhlášeno, že on, Primas, ztratil 3 dukáty, aby mu je ten, kdož by je nalezl, poctivě navrátil. Mešores to sotva ohlásil a již přiběhl k Primasovi ten chudý hoch. Nesl dukáty, ale jen 2. Prosil za odpuštění, ten 3., že dal matce do obchodu a matka, že ho zase pořádně odvede, jen co si něco vydělá, že by byl všechny 3 ihned vrátil, ale nevěděl komu. A pak, že jich tak podivně nabil, že měl po 3 noci živý sen, aby šel k Primasovu domu, že tam najde v papírku dukát. Rabi Jicak užasl a již nepochyboval, že ten chudý chlapec, Mordechaj se jmenoval, syn chudého žida Šaluma Majzla, je ten vyvolený dědic. Pochválil ho za jeho poctivost, dal mu ostatní 2 dukáty a vyzval ho, aby u něho zůstal, že ho bude šatit, že ho dá učit jako svého syna. Mladý Mordechaj se zaradoval, ale hned děkoval, že nemůže, matka, že je celý den v krámě a otec, že je slepý. Je sám a nemá nikoho, kdo by ho vodil ze synagogy. Chodí tam 3krát denně, doložil chlapec. Zaplatím mu vůdce, nabízel Primas. Cizího nikdy tak neobslouží jako vlastní. A mladý Mordechaj nezůstal. Za nějaký den došel Primas k jeho rodičům a nabídl jim, aby svého syna k němu alespoň posílali, každý den na několik hodin, že jim ho dá vychovat do obchodu, aby měl lepší živobytí nežli oni. Chlapec váš se mi líbí, pravil, je hodný a zůstane-li tak, dal bych mu i svou dceru za manželku. Šalum a jeho manželka potěšení již návštěvou bohatého Primasa ustrnuli a v radostném pohnutí nechtěli ani svému sluchu věřit. Vděčně přijali Primasovo nabídnutí a svatosvatě slíbili, že prozatím nikomu nic nepovědí, jak si toho Jicak přál. Tak se dostal 15letý Mordechaj Majzl
do domu Primasova. Denně však vodil svého otce do synagogy a také své matce pomáhal, jak mohl. V učení a v obchodě prospíval znamenitě a když mu bylo 20 let, oženil ho rabi Jicak se svou dcerou, která si mladého Majzla upřímně zamilovala. Sotva, že minulo 7 dní po svatbě, dal Primas zapřáhnout a vyjel z Prahy. Mladého zetě vzal sebou a zavezl ho do onoho lesa, kde před 6 lety měl tak podivné vidění. Majzlovi však neřekl, proč tam jede, že pro vaky zlata a stříbra. V lese prodleli po celou noc až do úsvitu. Nic však nespatřili, ani záře, ani trpaslíků. Rabi Jicak vracel se nespokojen do Prahy, ne však bez naděje. Nadál se, že podruhé budou šťastnější, ale nebyli. Ani po třetí, když zajeli do toho lesa. Po čase znovu se tam Primas vydal i se svým zetěm, jemuž však do té chvíle nic nezjevil, ale ani teď nepochodil. Již nabyl Primas přesvědčení, že vše, co kdysi viděl, bylo pekelné mámení, že ho ďábel ošidil, aby provdal dceru za takového chudáka. To Primasa hnětlo velice. A pak už nemohl své mrzutosti ani utajit. Zeď, kterého jindy tolik vynášel, se mu nelíbil a již mu to starý žid dával najevo. Jednal s ním čím dále tím chladněji, pak až příkře. Mladý Majzl to těžce nesl. Posléze se odhodlal, že odejde z domu Primasova, kdež byl patrně na obtíž. Mladá jeho žena mu nebránila a tak se vystěhovali. Mordechaj Majzl převzal matčin obchod železem a zvelebil ho záhy tak, že byl jedním z nejpřednějších v židovském městě, ano v celé Praze. Mladý kupec se přičinil a Pán Bůh dal požehnání. Mordechaj Majzl stal se záhy zámožným, nespyšnil však a nezatvrdli se ve svém srdci. Na chudé pamatoval vždy, rozdával hojné almužny a dary a ujímal se nevinně schudlých a zadlužených, jež z vězení vykupoval. I stalo se, že jednou v létě, bylo před dežněmi, přišel k němu do krámu nějaký sedlák, kterého neznal. Sedlák si vybral náčiní z brusu nové kosy a srpy, ale dodal hned, že teď před dežněmi nemá peněz, aby Majzl byl tak hodný a zboží tomu uvěřil. A Majzl, jemuž se zdál sedlák vpravdě poctivý, dal mu ty vybrané věci na dluh. Sedlák tím potěšen pravil: Nu, věru, jsi hodný člověk, že mě neznámému věříš. A víš-li co, mám doma starou železnou truhlu, tuze těžkou. Nemohu ji otevřít, dost jsem se namáhal a nepotřebuju ji, tu ti přivezu. 3. dne přijel s truhlou. Byla skutečně velmi těžká a vážila tolik, že sedlák jejím železem nejenom svůj dluh zaplatil, ale ještě něco na hotovosti dostal. Pozdě na večer chtěl Majzl železnou truhlu otevřít, ale jen dláto založil, jen kladivem uhodil a víko samo odskočilo a se vymrštilo. A pod víkem. Majzl žasl, trnul, jako oslněn hleděl na spoustu zlata a stříbra, jehož byla železná truhla plná. Mladý kupec se zaradoval, než ihned se vzpamatovav, spustil víko, truhlu zavřel a žádnému nic neřekl, ani své ženě. Čekal den, týden, měsíc, že sedlák se rozpomene a že přijde pro svůj poklad. Ale měsíce míjely a nikdo nešel, nikdo se nehlásil. Majzl sedláka neznal, ani nevěděl, odkud je. Když pak minul rok, počal Majzl pokladu užívat jako svého. První, co učinil, bylo, že došel k vrchnímu rabínu a odevzdal mu velkou částku peněz, aby za ně vystavěna byla nová synagoga. Vyhradil si však, aby se nikdo nedověděl, že on ty peníze na stavbu věnoval. Než když stavba byla dokonána a nová modlitebna vysvěcována, prohlásil rabín veřejně přede všemi v nové synagoze, kdo ji vystavěl, a ukázal na Mordechaja Majzla, stojícího skromně v koutku. Všichni se k němu hrnuli, blahořečili mu a blahopřáli. První ze všech byl rabi Jicak, jeho tchán. Ten se nyní s ním usmířil
A když se mu zeď svěřil, jak bylo se sedlákem, jak s jeho železnou truhlou, řekl mu primas najisto: sedláka nečekej, toť byl jistě jeden z těch trpaslíků. A teprve nyní vyjevil svému zeti, co se mu před lety stalo v tom lese a proč tam po svatbách i později jezdili. Kdo by se nadál, že se to takhle vyplní, zvolal rabi Jicak. Takhle, tak podivně, ale buď Šadaj pochválen na věky věků. Mordechaj Majzl zůstal boháčem až do smrti. Nebyl však lakomcem, nýbrž přál stále svým souvěrcům a mnoho dobrého jim prokázal. Synagoga již svým nákladem vystavěl, slově podnes po něm. Kromě ní zbudoval v židovském městě radnici, lázně pro ženské, chudobinec a sirotčinec židovský, a že křivolaké, blátivé a špinavé uličky a ulice židovského města byly vydlážděny, jest také jeho dílo. Také hřbitov rozšířil a vždy a všude na chudé pamatoval. Tak činil až do své smrti, kterouž sešel roku 1601. Za panování Rudolfa II. Žil v židovském městě pražském rabi Jehuda Lév ben Bezalel, muž vysoce učený a zkušený. Byl vysoké postavy a proto mu říkali veliký rabi. Vyznal se znamenitě nejen v Talmudu a kabale, ale také v matematice a hvězdářství. Nejedno tajemství přírody, jiným skryté, bylo mu povědomo a dovedl lecos divného, takže lidé žasli nad jeho kouzelnou mocí. Pověst o něm šla široko daleko a pronikla také nahoru do hradu svatého Václava, ke dvoru Rudolfa krále. Jeho dvorský hvězdář Tycho de Brahe vážil si učeného Jehudy Léva. Sám panovník seznal ho podivným způsobem. Kdysi jel z Hradčan na Staré Město v komorním voze v průvodu jízdných dvořanů. Bylo to zrovna, když vydal rozkaz, aby všichni Židé se vystěhovali z Prahy. Rabi Lév šel ke dvoru prosit za souvěrce, ale nepořídil, neboť ho ke králi ani nepustili. Nyní na něj čekal, a to zrovna prostřed kamenného mostu, neboť měl bezpečnou zprávu, že tudy pojede. Když lidé zhlédli na mostě královský, nádherný povoz se 4 koňmi v krásném, lesklekovaném řemení a skvělý průvod na koních, volali na rabína, aby se klidil z cesty. Než Lév stál, jako by neslyšel, zrovna v cestě královskému kočáru. Tu se již lidé na učeného muže osopovali a již po něm házeli. Kamení a bláto po něm metali a kvítí na něj padalo, na jeho plášť, hlavu a k nohám jeho. V tom dojížděl královský povoz. Rabín se však ani na krok nehnul z jeho dráhy. A koně ho nezajeli, nýbrž sami se před ním zastavili, ač jich kočí nezarazil. Tu teprve se hnul rabi a kráčel s obnaženou hlavou, růžemi a jiným kvítím k vozu, kdež pokleknuv prosil krále o milost pro své souvěrce. Král jeho zjevem a tím, co se tu stalo, překvapen, poručil mu, aby přišel na hrad. To byla veliká milost. Druhé pak dosáhl v královském sídle, kdež s prosbou dobře pochodil. Židé nemuseli do vyhnanství a jejich rabi Lév byl od té doby nejednou pozván na hrad ke králi, jemuž mnohou chvíli ukrátil svým kouzelnickým uměním. Jednou si přál král Rudolf, aby mu rabi Bezalel ukázal arciotce Abraháma, Izáka, Jakuba a syny Jakubovi. Rabi váhal, posléze však slíbil, že vyplní přání svého panovníka, jen o to, že prosí, aby se nikdo ani neusmál, až se objeví posvátné postavy patriarchů. Král a dvořané shromáždění v odlehlé síni slíbili a dychtivě hleděli do hlubokého výklenku u okna, kdež v šeru stál vážný, veliký rabi. Ale již zmizel jakoby v mlze a z šedého mračna vynořila se vysoká postava starce v nadlidské velikosti, v řasném rouše, samojediná, jasně osvětlená. Zjevila se, velebně se nesla před očima všech, až náhle zanikla, jakoby zhasla v šedém mraku. To byla podoba Abrahámova. Za ním zjevil se Izák,
Pak Jakub a synové jeho, Juda, Ruben, Simeon, Izachar a ostatní, zjevovali se jeden po druhém a král a dvořané tiše a vážně hleděli na předky židovského národa. Až tu z mraku se vynořil také Jakubův syn Naftalím, muž ryšavý a pihovatý, jenž rychle kol klusal, jakoby nechtěl zmeškat, jakoby ostatní honil. A tu se král smíchu neubránil, ale jak se král zasmál, zmizel i mrak a všecko vidění a již hlučeli prostornou síní výkřiky úžasu i hrůzy. Dvořané vyskakovali ze svých sedadel a všichni hleděli a ukazovali vzhůru k malovanému stropu. Pohnul se, patrně se sedal, klesal víc a více. Vysoký sál byl nižší a nižší. Dvořané na smrt bledí chtěli ke dveřím, ale nemohli z místa. Byli jako přimraženi. Všichni křičeli na Bezalela, i král na něj volal, ať zastaví strop. I vystoupil rabi z výklenku, vztáhl své ruce a říkal cosi. Nežli doříkal, klenba se zarazila a již se pak nebyla. Král již o další zjevení nedbal. Chvátal ven a za ním všichni dvořané. Strop se však do své výše nevrátil. Kam se až snížil, tam zůstal. Král pak už nikdy do té síně nevkročil. Zavřeli její dveře a tak zavřenou zůstala napořád. Rabi Lév ben Bezalel neupadl v nemilost pro tuto příhodu. Ano, stalo se, že i sám král Rudolf ho navštívil v jeho domě. Takové cti se židovskému městu ještě nedostalo, ale rabi Lév byl za ní také vděčen a z vděčnosti způsobil svému králi a pánu nemalé překvapení. Lévův dům vypadal nevzhledně. Byl starý a málo výstavný. Ale jakmile král z dvořany vstoupil nízkými dveřmi do síně, počal žasnout. To nebyla síň obyčejného domu, to byla uměle klenutá, malovaná a štukem zdobená místnost knížecího paláce. A schody vedoucí na Mazhaus, jinde dřevěné, leskly se mramorem, pokud jich nezakrývaly drahé koberce. A nevešli jimi na sousedský Mazhaus, ale do nádherné síně, zdobené obrazy a vzácnými čalouny. Postraními pak, otevřenými dveřmi bylo vidět do řad bohatých komnat a jedněmi také na otevřenou galerii vlašského díla. Rabi Lév, provázeje uctivě krále, uvedl ho z dvořany také do velké komnaty, kde bylo prostřeno, a prosil ho, aby ráčil přijat jeho pohostinství. I zasedl král ke stolu a rabi uctil jej a všechny průvodce jeho takovou hostinou, že vyrovnala se tabuli královské. Král, zabaven tím čarovným uměním, kterým si Lév svůj nevelký dům rozšířil a tak skvostně vyzdobil, zdržel se tu drahnou dobu a odešel pak velmi spokojen. Přízeň svou a milost dal pak učenému rabínu nejednou najevo. A ten, aby se zachovala památka na návštěvu českého krále, dal na svůj dům vytesat lva vedle svého znamení, vinného hroznu. Ještě větší však div, nežli ty hračanské zjevy arciotců, byl Golem, sluha Jehudy Léva. Mocný rabi si ho sám utvořil z hlíny, oživil ho pak tím, že mu vložil do úst šém. Golem pracoval za dva. Posluhoval, vodu nosil, dříví štípal, zametal a vůbec vykonával všecky hrubší práce. Přitom nejedl, nepil a nepotřeboval odpočinku ani oddechu. Ale pokaždé, když šábes nastával, v pátek podvečer, kdy všeliká práce měla přestát, vzal mu rabi šém z úst. Golem naráz stuhl, nehnul sebou a stál jako panák v koutě, mrtvá hlína, jež po šábesu ihned oživla, jakmile rabi vložil do otvoru úst kouzelný šém. Jednou však Lév ben Bezalel, chystaje se do staré nové synagogy zasvětit šábes, zapomněl na Golema a nevyňal mu šém z úst. Ale rabi jen vešel do modlitebny, jen začal žalm a již přiběhli za ním lidé z jeho domu i ze sousedství, všichni vyděšení a s hrůzou, uřvaně, jeden přes druhého, oznamovali, vykřikovali, co se děje, co se stalo, Golem, že doma zuří, že nesmí nikdo k němu, že by každého zabil.
Rabi okamžik váhal, nastával Šábes, žalm již začal. Všeliká práce, každičké sebemenší namáhání bylo od té chvíle hříchem. Ale žalmu, jímž se sobotní den zasvěcuje, ještě nedoříkal, nenastala ještě pravá chvíle Šábesu. Vstal a chvátal do svého domu. Ještě nedošel a již slyšel temný hluk, dunivé rány. Když vstoupil, ostatní šli ze strachu kus za ním, spatřil ohavnost spustošení, rozbité nádobí, rozmlácené, zpřevrácené stoly, židle, truhly a lavice, rozmetané knihy. Tu již dílo zkázy Golem dokonal. Té chvíle pracoval na dvorku, kde ležely již slepice, kuřata, kočka i pes, vše pobyto, a kde právě trhal ze země lípu hrubého kmene. Byl všechen rudý a černé kudrny mu lítaly kol čela i tváří, jak vyvracel strom, jakoby nějaký v plotě kůl. Rabi šel přímo k němu, hleděl na něj upřeně a ruce měl vstaženy. Golemem škublo, vyvalil oči, jak se ho mistr dotkl, a hleděl mu vyjeveně do očí, jakoby přikován mocným jeho zrakem. A v tom mu sáhl Rabi mezi zuby a jedním hmátnutím vytrhl z úst čarovný šém. Golema jakoby podťal. Naráz se svalil na zem a ležel bez vlády, již jen jako hliněný panák, mrtvá hmota. Všichni židé kol, staří i mladí, skřikli radostně a plni teď odvahy přistoupili k padlému Golemu a smáli se a spílali mu. Rabi však, zhluboka si vydechnuv, nepromluvil ani slova a kráčel zase do synagogy, kde za svitu lamp začal znovu říkat žalm a zasvětil Šábes. Posvátný den sobotní minul, ale Rabi Lév nevložil už Golemovi šému do úst. A tak Golem nevstal, zůstal hliněným panákem a dostal se na půdu pod střechy staré synagogy, kdež se pak rozpadl na kusy. Věky minuly a mnoho se změnilo v židovském městě. Tuhé odloučení přestalo, brány zmizely, město samo se zinačilo, ulice, domy i obyvatelstvo. Jen stará nová synagoga zůstala, jak bývala, nezměněná a s ní mezi domy novější výstavnosti tichá zahrada mrtvých. Tu sešla se všecka přešlá pokolení bývalého starého židovského města, od nejdávnějších dob, kdy ještě prý nebylo Prahy, až do času, kdy se getu uvolnilo i jeho obyvatelstvu, kdy se tu naposled odbýval pohřeb a naposled se kadiš modlili nad otevřeným hrobem. Ve stínu bezových stromů i keřů trčí spousta kamenných pomníků, prostých i složitých, ploché desky vstyčené nebo k sobě skloněné v podobě střechy. A na všech různá znamení, hrozen, označující vůbec původ židovský, umyvadlo, oznamující, že tu odpočívá potomek pokolení Lévy, ruce, znamení rodu Aronova. A tu podoba panny, tam podoba lva, vlka, jelena a jiných dle jména nebo štíkova. Všude nápisy hebrejským písmem, stručné i rozvláčné, hlásající jméno i rod, rok úmrtí i zprávy o zesnulém. Čteš jména různá a podivná, hebrejská, německá a ze starší doby, ze 16. věku, kdy Židé se více hlásili k našemu národu, i mnoho jmen českých. Tu krása Žid odpočívá, tam Čech černý, tu sladká Židovka, Čárka, Marnila, Libuše, Sláva, tam Nezamysl, Máta, Vlk, vedle Dobruška a jiní a jiné. Za starodávna, kdy se tu ještě pochovávalo, kladli Židé na pomníky, ale vždy tajně, různé peníze, milodar chudým, kteří se styděli přihlásit se o podporu nebo almužnu. Teď leží na některých pomnících kamínky, tu hojněji, tam v menším počtu, ale všecky jsou tu na znamení úcty. Kdo z věřících hrob navštíví, položí kamének a hromádky jejich praví, kdo žije v paměti dále a komu se žehná. Secher, Zadik, Livrocho. Všecka pokolení bývalého židovského města se tu sešla. Chudí, bohatí, zapomenutí i ve svém pokolení slovutní. Tu odpočívá učený rabi Abigdor Karo, skladatel žalospěvu o velikém pobytí za krále Václava IV. Tu odpočívá Mordechaj Majzl, syn Šalumův,
veliký dobrodinec svých souvěrců, i slavný Jehuda Lev ben Bezalel a jiní přední mužové židovské obce. Všichni odpočívají ve stínu vonného křoví a nic neruší jejich spánek. Ale je tu jeden, jenž nedošel ani v zahradě mrtvých lehkého odpočinutí, a zbožné Šalom Alechem bez účinku vane přes jeho opuštěný hrob. Ten Žid se v mládí odcizil svému rodu. Přijal křesťanskou víru a stal se i knězem. Byl kaplanem u svatého Víta. Než pak, když se blížila jeho poslední hodinka, rozpomněl se na svůj původ a zatoužil odpočinouti v zahradě mrtvých na židovském městě. Bylať tam také pochována mladá židovská dívka, kterou kdysi za mládí miloval. I skonal jako Žid a Židé ho pochovali, jak si přál, poblíže hrobu milému dívky. Než po klidu, kterého jistě měl zaživa málo, nedošel ani v hrobě. Každé noci vstal z hrobu a musil k Vltavě, kdež na něj čekala lodice i příšerný veslař Kostlivec. Tmou i za měsíčného svitu, jak byly noci, jezdili na druhý břeh. Tam zpronevěřilý kněz vystoupil a jeho veslař ho vyprovodil odtud nahoru na hrad do kostela svatého Víta. Tam Žid kněz usedl k varhanám a hrál, Kostlivec měchy šlapal. Kostelní prosebné písně, kající žalmy nesly se tichou a šerou prostorou chrámovou. Kněz těmi vroucími zvuky lkal a Boha prosil, aby mu bylo odpuštěno. Nevyslyšány však vyznívaly dojemné, žalostné prosby. Nežli odbyla hodina z půlnoci na svatovícké věži, stichly varhany a smuten se vracel varhaník dolů k řece. Kostlivec ho zase převezl a kněz vrátil se na hřbitov otců do svého hrobu, aby nazejtří v noci zase vstal a jel za řeku a hrál u svatého Víta kající žalmy a písně.